V Drásově se od pátku 9. až do neděle 11. září uskutečnily tradiční hody. Již stavění máje je oproti jiným obcím v našem okolí velikou slavností. Na dvoře Sokolovny se sejdou lidé všeho věku. Ženy s dětmi zdobí vršek v té době ještě ležící máje. Tomu však předchází o den dříve kácení vhodného stromu v obecním lese a jeho doprava na dvůr Sokolovny. Máš čtvrtý? Takže před chvílí mi bylo sděleno, mája měří přesně od začátku do konce 25 metrů 10 cm. Muži při zdobení kopou jámu, do níž se mája vsadí. Když je vše připraveno, vezmou muži ráhna a motouzy, které na slabším konci uvážou na máju. Dolní konec ráhen uchopí 8 až 10 chlapů a jde se na to. Jejich činnost již tradičně koordinuje Jarin Dvořák. Po postavení máje se potom zapíjí pochutinami všelikého druhu za zvuku akordeonu. Thank you.
době však již paní Marie Bělušová nacvičovala v Sokolovně s malými dětmi jejich nedělní vystoupení, na němž se ukázali, že byly pozorné a bystré. Ale to ještě uvidíme.